čipe Certive Crew. Jsem pěkně nasranej, když se mi sem vetřeli. Jsem jim psal, ty vole, prej. Jo, jako se vám tady moc dívit nebude, vysoká kriminalita, holky tady jsou zabalený, hnusný jídlo, vedro jak svině, a oni prostě stejně, ty vole, prej máme letenku, tak říkám, už to musí být. Ale fakt jsem nasranej teďka, jako, ty vole. Tady jinak v klidu zaskejtuju, ty vole. Tady prostě s těma plzeňákama, to je strašný. Oni furt něco chtějí, kde si vyberem peníze? Kde si koupíme tohle, no ty plzeňský idioti. Jak se ti líbí Anglie? No zeleno, počasí hrozný. Město hrozný. Ale to se dá, no. A zahrada? Ne. Dobrý trípek. To je dobrý. Půlku času jsem práce, zrakoval jsem se kotník, skřípli jsem mi záda. Já jsem rád, že jste se bavili. My jsme se nebavili. Tak nic, no. Tak rovnou pošli klukům tuhle recenze, ať sem nezdí, ale TripAdvisor dej 0 hvězdiček. Říkám si, vole, proč zrovna anglicky, vole, ale... Heme. Na něco máš musí odpovědět spíš v angličtině, ty vole. Nasrat na Hvězden 3, ty vole. Můžete jako kálo. Už se to blíží, ty vole, asi. To bude hustý. Já myslím, že to tady máme, vole, z první řady. Blazer, pívko, ty vole, nemůžu vyhlížet ty blesky, vole. To já můžu, vole, když to pořád vybuchuje. Wow. A diskotéka. Nothing's worrying me. Korona nás ani nechče. Tyhle, bočinu asi můžu říct, že jsem byl skoro doma, vole. Protože. Já jsem doma v 10. V 11. Prostě říkám, doufal jsem, že ta, ty ve, nevím, že nestihnu to letadlo.